krveprolití, obchod se zbraněmi. Honem, honem! Dnes schůze přátel zbraní. Pojďte dál a vyžvaňte se. Pomohl bys mi sundat ten míč ze střechy, tati? Uvidíme se v pekle, ty talíři. Jestli ti opravdu záleží na mě a na dětech, prosím, prosím, zbav se té zbraně. Dobrá, Marge, udělám to kvůli tobě.